Dobrý den, vítejte u sledování pořadu Connecty, do kterého si zveme zajímavé osobnosti ze světa počítačů, internetu a mobilních technologií. Můj dnešní host přicestoval až z New Yorku a snaží se uspět na poli internetových a mobilních aplikací. Já ve studiu vítám Robina Rašku, designéra a člověka, který v New Yorku pracuje na různých internetových a mobilních startupech. Vítej v Connecty. Dík, zdravím. A já rovnou začnu. Ty jsi v jednom rozhovoru před zhruba půl rokem řekl, že v Česku se nedělá dělat biznis. Biznis v ohledu na třeba na mobilní aplikace nebo různé internetové startupy. Platí to stále nebo se něco změnilo? V tom smyslu, v kterém já ty aplikace dělám, což já k tomu potřebuji jakoby ten ekosystém investorů, potřebuji k tomu mít blízko vlastně k těm reálným uživatelům, tak to tady v Čechách prostě není. Jo? To je ten lifestyleový business, ty lifestyleový aplikace tady dělat prostě nejdou. Ale samozřejmě mám tady s partnerem vlastně v Čechách společnost, která jakoby dělá aplikace na zakázku a to tady funguje. Jo? Protože těch chytrých lidí tady je dost, máme výborný programátory a ty náklady na ten vývoj tady v Čechách jsou mnohem nižší, že jo, než ve světě, takže jakoby záleží, co chcete dělat. Mm-hmm. Jo, jestli to jsou lifestyle apky, tak to v Čechách prostě nejde. Jestli to je nějaký zakázkový vývoj, tak myslím si, že to s tím není problém. A co třeba investoři je schopný tady, je možný tady najít nějakého zajímavého investora, který je ochotný jít do rizika, nebo jsou tady spíš takový, dejme tomu, usedlejší lidi, kteří chtějí vidět propracovaný business plán, nechtějí moc odvážných nápadů? Já si myslím, že většina těch současných investorů, kteří tady jsou, tak chtějí právě jakoby business plán, vydělávání od dne nula a taková ta jakoby ta stará škola. A proč tohle je, tak si myslím, že tady my tady máme strašně málo příkladů úspěšných startupů, kteří to dokázali třeba i bez investorů, prostě nějaký bootstrap. Jo, a najít tady toho investora si myslím, že dneska ten trend těch startupů dneska tady jakoby dost to roste. Není to těžký si ten seed nebo ty peníze na ten vývoj si zajistit, ale většinou to je od lidí, kteří nejsou vůbec mediálně známí, vůbec se nikdy nepropagují, že jsou investoři nebo tak. Takže ty ses přestěhoval do New Yorku, kde vyvíjíš teda ty lifestyleové aplikace. Takovýhle styl aplikací pro mobilní telefony, pro iPhony, pro Androidy, to nejde dělat z Česka. Je nutný opravdu se stěhovat třeba do Silicon Valley nebo na Union Square do New Yorku? Řeknu jeden příklad třeba. Když jsme to v létě, my jsme vlastně v létě byli v Techstars v akcelerátoru v New Yorku a když jsme to oficiálně spouštili, tak jsme vlastně měli dvě studentky, které měly prostě iPad. Na tom iPadu měli tu aplikaci v tom velkém rozlišení, že to bylo velký, a chodili po Union Square a prostě tu aplikaci jako těm lidem ukazovali. Jo. Mm-hmm. A jenom z tohohle my jsme prostě za ten jeden den vygenerovali třeba tisíc userů. Jo. Mm-hmm. Jenom z toho, že se to tam prostě ukazuje, že tam je strašně moc lidí na malém prostoru, který mají prostě třeba ten iPhone. Mm-hmm. Takže jakoby to se třeba v Čechách dělat nedá. Mm-hmm. Jo. Ale pak samozřejmě jakoby nějaký ten ekosystém, když máme třeba, když Pictube měl nastavený business model, který by počítal s nějakou reklamou, tak tam je prostě jednoduchý jít přes ulici do AOL prostě, nebo a domluvit si prostě nějaký pilot nebo něco takového. To tady třeba v Čechách není možný. A ten problém je, když chcete s někým komunikovat, chcete si třeba nastavit nějakou spolupráci a řeknete, že jste z Čech. Jo. V tu chvíli prostě je tam takový blok, kdy ten člověk si říká, ježišmarja, kde jsou Čechy, jo. Mm-hmm. Je to prostě něco jiného, když za ním přijdete prostě přes ulici. Jo. Mm-hmm. Co třeba Silicon Valley, tam je taky veliký podhoubí, tam to všechno vlastně vzniklo, ale přijde mi, mě osobně, když to tam navštěvuju, že tam je spíš víc těch inženýrů, lidí, kteří jsou za vývojem té aplikací, ale nejsou tam ty skuteční uživatelé. Přesně. A tohle by se nejspíš v New Yorku, je to přesně naopak. To je přesně ten velký rozdíl mezi Silicon Valley a New Yorkem, kdy v New Yorku tam
tam je to prostě pro ty lifestyle věci, jako je Tumblr tam je, Pictu je tam, Foursquare, a tyhle ty platformy tam vznikly, protože je tam ta masa těch lidí, těch lifestyleových lidí. Když to v Silicon Valley, tam je to celý o tom, že každý se snaží udělat takový lepší chip, prostě, nebo fakt mít lepší engineering, a ty reální uživatelé tam nejsou. Jo, ale jsou tam vlastně jakoby early adopters. Vlastně tam jsou jakoby influencery, kteří když se chytnou toho, když se chytnou na začátku toho vašeho startupu, tak pak dokážou ovlivnit jakoby další lidi. Takže ono to má jakoby pro a proti. Jo, každopádně vlastně v Silicon Valley máme ještě ten druhý projekt, na kterým děláme. No a je super v podstatě, že máme jakoby z obou těch pobřeží máme jakoby ale kontakt na obě pobřeží, což je super. Je to důležité mít kontakty, nebo třeba v Silicon Valley mi přijde, že je víc investorů než v New Yorku tady do toho. Ono záleží, jako určitě je tam víc, ale třeba v New Yorku jsou ty investoři mnohem víc hladoví do něčeho investovat. Jo. Když to v Silicon Valley vy od toho investora jako vy opravdu bojujete. Jo. Tam je mnohem těžší tu investici získat, protože těch startupů na metr čtvereční je prostě fakt hodně. Mm-hmm. Když to v New Yorku jich je míň a ty investoři tam jsou víc ochotní jakoby jít do toho rizika, že budou jakoby investovat na začátku. No ostatně v Americe, nebo konkrétně v Silicon Valley, jsou opravdu schopní do velikého rizika. Ono vlastně tvůj projekt Pictu, nebo váš projekt Pictu, co máte s dalšími lidmi, tak se dost podobá, dejme tomu, Instagramu, který teď koupil Facebook za miliardu dolarů. Je to jednak relativně podobná aplikace, taky se tam přes mobilní zařízení sdílí fotky, i když trošku jiným způsobem. A taky de facto jakoby nemá úplně jasný obchodní model. Zatím nevydělává, pokud se nemýlím, a je to součást jakých spekulativních investic. Jestli to dobře chápu. A to v tom je Silicon Valley hodně specifický. Já to vezmu takhle, ten vlastně s Instagramem já jsem měl už jakoby osobní zkušenost minulý rok o Vánocích, kdy jsem vlastně tu aplikaci překreslil, protože se mi nelíbila, bylo to tak kontroverzní a díky tomu vlastně my jsme nějakým způsobem se nastartovali. Já jsem se vlastně tehdy s těma klukama viděl i v Silicon Valley a už oni tehdy věděli, že jakoby to, jak to vypadá, není to jakoby to důležitý, ale důležitý je, aby to fungovalo, aby to fakt jakoby, aby to řešilo problém pro ty lidi. Nedávno, to bylo vlastně minulý rok, tak na nějaký konferenci tam byl vlastně rozhovor s tím Kevinem Systromem z Instagramu a on tehdy tam vlastně dával tři příklady, jakým směrem oni můžou jakoby tu masu monetizovat. A samozřejmě to by byla to vlastně reklama, že jo, která ani nevypadala jako reklama. No, ale co je tam důležitý je, že on když ukončoval ten rozhovor, tak na té stage vlastně byl ještě nějaký investor a on mu říkal, jako to je super reklama, ale to na tom stejně jako nevyděláte. No a ten Kevin mu říká, jasně, ale to je problém každý nový sociální sítě. Oni prostě musí nějakým způsobem testovat, co prostě bude fungovat a prostě vyzkoušet víc modelů, zvalidovat prostě, který funguje a ten třeba použít. Jo, jde to o tom opravdu jakoby vyzkoušet, co bude fungovat. Takže ze začátku je nutný pro tyhle startupy spíš získat uživatele, než vědět, jak na tom dělat. Jasně, jakoby ten, až to řeknu, jakoby hodně otevřeně, tak ten hon na ty uživatele je všude, jo. Ale ten trend dneska už se trošku mění a už to úplně není o tom, kolik máte uživatelů, ale kolik máte jakoby aktivních uživatelů. A v tomhle tom my jsme vlastně používali Instagram v piči Pictu, protože Pictu má mnohem lepší čísla než Instagram. A máme vlastně ten spend time v té aplikaci u nás nějakých 8 minut, což je asi 2 minuty, teďka přesně nevím to číslo, ale je to radikálně versus ten průměr, který je, a Instagram má třeba 6 minut. Jo. Takže to, jakoby Instagram nám dost pomáhal, protože ty čísla máme lepší. Mm-hmm. Jo. Ale samozřejmě Instagram má jakoby hockey stick růst, takže dobře, ale pořád je prostě pravda to, že v Silicon Valley investoři dělají spekulativní investice, že zainvestují do něčeho, zvýší hodnotu té firmy a jediný exit, jak se říká, jediný končení té firmy je prostě, že se někomu prodá. Mm-hmm. Když někdo koupí, někdo velký, jako je Google nebo Facebook. A není tohle trošku nebezpečná hra? Nevytváří to nějakou bublinu, nebo jak to nazvat? Já si
Jasně, jakoby já si fakt myslím, že každý startup má tam někde schovaný ten exit, každý na něj nějak myslí. Ale když ten startup je zainvestovaný a má peníze na to, aby fungoval třeba 18 měsíců, tak jakoby ten business model nemusí nějakým způsobem aktivně řešit, protože prostě peníze jsou, můžeme na tom dělat, můžeme testovat, co bude fungovat. Samozřejmě jakoby bez z velkých jakoby z velkého riskování vzniká jakoby velký velký, já nevím, velký věci. Prostě. No. Jo, když prostě se neriskuje, nejhorší dneska v dnešní době je nejhorší prostě neriskovat. Jo. Pak vám prostě tady uteče Instagram nebo Pinterest. Dneska jsou ty investoři, kteří se snažili dostat do další série vlastně investic do Instagramu, jsou v podstatě, tam se jich snažil dostat strašně moc a dneska je to strašně mrzí, že jo, protože Instagram to minulý týden prodal za miliardu dolarů. Jo, a kdyby prostě riskovali víc, byli tam ještě před tím druhým kolem, jo. Dobře, ale Instagram je přeci jedna služba z celého té hromady různých startupů, co v Americe vznikají, nebo i po celém světě. Hmm. To je jedna takhle opravdu hodně draze prodaná služba. Hmm. A pak ono jako draze, jako já si osobně... Tak v dozovkách, no. Jo, chápu, ale... jako jednou se to prodá za miliardu, jiný startup, o kterým se nikdy nepíše, se třeba prodá za půl, jo. Hmm. Ale ta částka třeba konkrétně za ten Instagram si myslím, že je naprosto reálná, protože oni si, Facebook si vlastně za poměrně malou částku, co se týče jakoby jejich market capu, koupili vlastně jakoby největšího konkurenta na poli mobilních fotek. Jo, kdyby to neudělali, tak by to mohl koupit Google. Jo, a to by byl prostě pro Facebook mnohem větší problém. Takže oni to v podstatě koupili i proto, aby to prostě nekoupil nikdo jiný. Jo. No ale ty jsi už jednou sám řekl, že startupy nevytvářejí hodnotu, teď tě cituji, startupy nevytvářejí hodnotu, ale vznikají proto, aby se prodali. Tak, dobře. To teda je? to jsem určitě řekl, to vzpomínám, ale možná bych to dneska retrospektivou trošku jakoby pozměnil. Já jsem to možná tehdy řekl jako trošku moc jakoby upřímně. Ještě já ale... tam dodám ještě jednu věc, když už jsem u toho. Investorům nejde o to, jestli někdy aplikace bude vydělávat, soustředí se na potenciální hodnotu firmy. A zatím si stojím, to je pravda. Jakoby ten startup drtí většině nikdy nebude vydělávat tolik, kolik může vydělat, když se prodá. Mm-hmm. To je pravda. A k tomu první výroku, jako ono záleží, co je hodnota. Mm-hmm. Jo. Svým způsobem si zatím furt stojím, ale v podstatě ta hodnota, co ten startup jakoby se snaží celou dobu generovat, je ta masa těch uživatelů, je ta user base. A dokovať to nemění nějakým způsobem, nebo nevylepšuje ten život těch lidí, ať už je to tak, příklad je třeba Square, že jo, mobilní platby, tak to je hodnota. Ale z mýho pohledu ta masa těch uživatelů jakoby není ta hodnota. Říká Robin Raška, vy sledujete pořad Connected. Dobře, takže ty teď v současné době mimo jiné děláš na té aplikaci Pictu, sociální síti přes obrázky. Tak bych to třeba nějak nazval. Já, diváci si to můžou stáhnout pro svůj iPhone na App Store, je to zdarma. Vy už jste do toho projektu získali investici 750 tisíc dolarů, jestli se nemýlím. Tam ten, vlastně tu investici ještě na začátku předtím bylo 150 tisíc dolarů jakoby bootstrap od rodiny. Takže v okamžiku, kdy jsme vlastně získali tu investici 750 tisíc dolarů, tak jsme vlastně z toho těch 150 tisíc dolarů vlastně vraceli. Takže de facto my jsme měli 600 tisíc vlastně na asi na rok. A ty ještě máte ty peníze nebo už? Samozřejmě, ale to oni jednou dojdou, že jo, a to získávání jakoby další investice trvá, to je operace, někdy to trvá týden, ale někdy to trvá třeba 3 měsíce. Takže my už vlastně od začátku tohle roku pracujeme jakoby na dalším kole investic. Takže pro vás teď ještě není reálný to prodat nebo takhle. Kam vy teď s tím míříte? Prodáte to jako Instagram nebo se budete snažit být mladá, nezávislá společnost typu Twitter? Já si myslím, že teď, co máme v plánu, je trošku pozměnit to Pictu, jaký dneska vypadá. Protože
od léta uběhlo nějaký čas a my jsme si vyzkoušeli, co funguje. Takže jakoby teďkom máme za cíl pozměnit piktu, vzít to, co funguje, vylepšit to a na základě toho jakoby se zaměřit na růst user base. A samozřejmě chceme jít na další platformy, takže k tomu budeme potřebovat jakoby další lidi, k tomu potřebujeme další peníze. A my jsme prostě měli ten čas třeba další rok se tomu v klidu věnovat, aby jsme nemuseli dělat nic jiného, jenom to piktu. Kolik lidí a peněz potřebujete? My se teďkom, my potřebujeme takhle, co se týče peněz, tak se bavíme něco okolo 5 milionů dolarů. A co se týče lidí, tak tam budeme potřebovat nabrat třeba další 3-4 lidi. Mm-hmm. Jo. Takže... No dobře, dostanete teda tamhle od Sequoia třeba 5 milionů dolarů. Mm-hmm. Dejme tomu, ale co bude potom? Vybudujete uživatelskou základnu, jak jsi říkal, tak dejme tomu, skončíte na 100 milionech uživatelů, to bylo hodně pěkný. To by bylo dobrý, ale my jsme tam zároveň jakoby chtěli udělat nějakou tu hodnotu. Jo? Jako to, že ty uživatele budeme nabírat, nebo chceme nabírat díky tomu, kterou hodnotu my těm lidem jako nabídneme, nebo to, co přineseme novýho. Já vám tak úplně nemůžu vlastně jako říct, co tam plánujeme, mm-hmm. ale myslím si, že když to řeknu hodně polopaticky, tak chceme v podstatě udělat takový Pinterest pro mobil. Mm-hmm. Jo? A dokážu si představit, že když tam bude hodně aktivních uživatelů, bude tam trakce, bude to mít růst, tak dokážu představit, že ještě předtím, než uplyne nějaký ten rok třeba od té další investice, tak to třeba ještě předtím se to stihne prodat. Mm-hmm. Jo? Dobře. Ale samozřejmě jakoby není to úplně ten cíl to prodat. Je to tam někde bokem. A ten cíl je teda být samostatná výdělečná firma. A jakým způsobem? To ještě se neví teda, jo? Ne, každý startup má nějaký business model. V drtivé většině je to prostě nějakým způsobem reklama, nebo... Ale ty jsi i říkal, že i business modelem je i to být koupen. Jasně, business modelem může být i to mít vlastně chargeovat lidi, kteří se tě ptají, jak budeš vydělávat. Jo, to mm-hmm. je taky revenue stream. Aha. Ale jakoby, když budeme mít ty peníze, aby jsme se tomu mohli věnovat třeba rok, tak my můžeme zkoušet víc věcí a pak si prostě nějaký ten business model prostě vybereme. Jo. Ale nikdy to pravděpodobně nebude vydělávat tolik, kolik by to vydělalo, kdyby se to prodalo. A takže být koupen třeba Facebookem nebo Googlem nebo čímkoliv, jakýmkoliv jiným není na pořadu dne? Ty nabídky už samozřejmě jsme nějaký měli, ale... Vy jste měli třeba od Google nabídku. Jasně, ale ten... To, co nás zajímá, je to, co kdybychom to prodali, tak to se stane pak. Mm-hmm. Kdyby to byla nějaká talentová akvizice, kdyby se z nás vlastně stali zaměstnanci nějakého většího subjektu, tak na to asi jako já osobně nepřistupím. Nemůžu mluvit za ostatní, ale asi bychom to nechtěli. Takže tam záleží, co se stane po té akvizici. No. Mm-hmm. Takže spíš chcete být tou samostatnou, mít svoji volnost. Chceme vybudovat něco velkého. Jako rozumím, tom ale Piktu není jediný tvůj projekt, to je jedna věc, ale máš údajně i další dva nový zajímavý projekty, který už mají údajně investici, nebo budou mít investici prý od Lady Gaga a až to na Kačka, jo, takže jo, jo, se jo. Na tom pravdy. Já mám... jsem zainteresovaný ještě v tom projektu, tom Silicon Valley, to je vlastně, jmenuje se to Clip, to je vlastně Instagram pro video. Mm-hmm. Tam to nějakým způsobem funguje, během 3 měsíců oni vlastně od toho launche udělali 1 milion uživatelů, tam je nainvestováno v Series B 10 milionů dolarů, takže tam se tomu věnujou, hajdou noví lidi a je tam prostě dálnice na další dobu. No a ten úplně nejzajímavější, nejnovější projekt, který vlastně teď mám, tak ten jakoby dělá původně 15-letý kluk z Anglie. Mm-hmm. On vlastně udělal algoritmus, který jakýkoliv text, ať jakkoliv dlouhý, vlastně sesumarizuje do 3 odstavců, nebo kolik si navolíte. A není to tak, že prostě jakoby
vezme nějaký věty a ty použije, ale opravdu algoritmem prostě porozumí textu a udělá nějaký jakoby sumarizaci. Takže za mě udělá domácí úkol, co jsem měl udělat z čítanky. Takhle to vzniklo, protože on si potřeboval udělat nějaký výpisky nebo nějaký takový věci, hledal na Google a ztrácel vlastně čas s tím čtením těch článků, takže vlastně on si napsal ten algoritmus. Na základě toho on získal investici od třetího nejbohatšího člověka z Hongkongu. Ta investice byla, myslím, $250,000, to byl seed. No a dneska vlastně jedna s top investorama se Silicon Valley, mimo jiné tam právě teda bude Ashton Kutcher, bude tam možná Lady Gaga a tak, protože ten příběh okolo toho startupu, ten 15-letý kluk naprogramuje algoritmus. To má Amerika ráda. To má hodně lidí rádo, to je dobrý, to funguje. No a tam vysloveně se jede na to, že to jenom někdo koupí, protože dneska na čem pracujeme vlastně jako taková jakoby ukázka té technologie v nějakém reálném produktu, jak by to vypadalo, kdyby to někdo koupil. Takže vlastně teď na tom pracujeme, to se teď vlastně v létě bude spouštět a dokážu si představit, že ještě do konce roku by se to mohlo exitovat. Když to popisuješ tu technologie, tak to je vyloženě, po čem by mohl chmátnout Google, který ty věci dělá. A už v podstatě on už potom jakoby kouká o tom přímo i Apple a i Google. Jo. To bych přesně odhadl. No. Nicméně ty máš ještě spoluvlastní společnost Tapmate, která dělá aplikace na zakázky. A tato vaše společnost už údajně teď dostala druhou nabídku od Facebooku, takže tam je to jak? Tak Tapmate dneska vlastně funguje tak, že je tam nějaká kupa lidí, kteří prostě vlastně pracují na aplikacích pro klienty. Já se tam v podstatě moc ani neangažuju, ale Tapmates je vlastně to skrz já nebo kolega Petr je nejvíc vidět. To je vlastně jakoby naše doma. No a když jsem tehdy udělal vlastně ten Instagram, tak už tehdy vlastně za nám přišel Facebook s nabídkou. Byla to talentová akvizice. Jak říkám, jakoby opět nechcete být nechceme prostě se stát nějakýma zaměstnancema, když kam budete mít nějaký nápad, někomu to řeknete a nebudu vás poslouchat. Jo? Takže tady jsme to vlastně odmítli, no a další vlastně přišla teď k Petrovi, a je to vlastně hned potom, co vyšel ten Instagram, jestli by jako nechtěl právě jít dělat vlastně do Facebooku a snažím, jakoby, já vím, že Petr tam nepůjde, protože ani jeden z nás nemáme ten mindset prostě se stát nějakýma obyčejnýma zaměstnancema, takže pravděpodobně jako z toho nic nebude. Hostem dnešního Connected je Robin Raška. Zpátky ještě do České republiky. Tady na začátku jsme nakousli tu startupovou scénu, která se teď tady začíná, zdá se, docela rozjíždět. Vzniká tady několik inkubátorů, kam se můžou přihlásit mladé firmy, získat mentory, získat nějaké základní investice výměnou za malý podíl ve firmě. Najednou se tady objevilo asi čtyři inkubátory. Na takovou malou zemi, kde je kvalitních těch začínajících firm jako nedostatek relativně. Není jich tady za stolik, které můžou nějak víc uspět. Není tohle trošku zbytečný, aby tady bylo najednou takových inkubátorů na tak malou zemi? No, to se mi vůbec nelíbí, to jako přiznám, dokonce jsem o tom vypsal pár článků, že tohle prostě dokazuje to, že tady v Čechách je lepší si najít nepřátelé a založit si něco svýho, než s někým spolupracovat. No a samozřejmě jakoby není to dobrý, nelíbí se mi to, ale s nějakým způsobem sjednotit to asi nepůjde, protože tam jsou nějaké fakt jakoby konflikty prostě mindsetu, ale myslím si, že dneska v Čechách jsou asi jenom dva potenciálně zajímavý pro startupy, který by cílili na globální market. Ať už je to vlastně Startup Yard, anebo ty nově vzniklý Tech Hub, který, nebo Node 5. Přejmenovaný teď, no. Jakoby, to jsou dobrý dvě platformy. Ten v tom, nebudu říct, jakoby přiznám to, že vlastně ve Startup Yardu oficiálně funguje jako mentor a chystám se jakoby i investovat do nějakých startupů, který vlastně tam budou. Ale mě spíš, co mě tady v Čechách mnohem víc děsí, je ta podpora toho státu těch startupů.
kdy vlastně ministerstvo průmyslu chystá nějaký fond. Tam má být až možná miliarda 50, korun. Tam je 50 milion, 40 až 50 milionů euro nebo něco takového. A chtějí to utratit vlastně, nebo chtějí se toho zbavit v podstatě za během 2 až 3 let. Což je obrovský balík peněz. To se tady takový balík peněz se tady nikdy prostě aby to tady nikdo nebylo. A to dokáže ten trh totálně jakoby zkazit. Jo. Zkazit v jakým ohledu, že se to investuje do naprosto průhledných zbytečných projektů? Mm-hmm. Prostě v okamžiku, kdy o těch investicích bude rozhodovat nějaký úředník, nebo nejde bože někdo v Bruselu, tak ta podpora těch startupů by měly vždycky jít od těch startupistů samotných, kteří třeba už exitovali nebo tak. Ale nikdy by to prostě, nebo nedokážu představit, jak to může fungovat od státu. A vzhledem tomu, jakým státu, nebo jak to tady dneska funguje, s tou brutální korupcí, tak jako to bude obrovský tunel, že jo? No, oni už takové indicie jsou, že už je to nějak rozparcelovaný předem. Nicméně, on tam je v tom zainteresovaný třeba i, myslím, Petr Ocásek, který se kolem startupů přímo pohybuje už nějakou dobu. Není tohle třeba nějaká naděje? Upřímně, já moc se o to nestarám. Dokud to nebude na papíře, dokud to nebude reální, tak nechci to řešit. Ale co se mi líbí na Petrovi Ocáskovi a Lukášovi Hročkovi, že oni de facto tady nastartovali nějaký ten trend těch startupů a vůbec těch akcelerátů a tak. Takže to je super. Jo, za to v podstatě jim můžeme být vděční, nebo ty startupy tady můžou být vděční. A když ty říkal, že plánuješ tady investovat nějaký peníze do českých začínajících firem, co to bude za druh firem a kolik zhruba bys chtěl do nich dát? Tak já mám opravdu cítím velkou potřebu prostě pomoct těm startupům tady a podělit se jakoby o tom know-how, který já jsem získal. A mám tady samozřejmě, já si nehledám tým, já si nehledám jakoby nápady, mě zajímají ty týmy. A teď mám vyvinutý jeden tým, jsou to hrozně malí kluci, jsou opravdu draví a jsou ochotní prostě přes víkend prostě něco bušit, když se mi hodně líbí. Oni dneska mají nějaký svůj nápad, který dělají na něm 3/4 roku, je to takový nedotažený, není to úplně ono, ještě se tím nejsou jistý. A já bych je, v podstatě chtěl bych jim dát peníze, aby se tomu mohli věnovat, ale aby trošku změnili ten projekt. Já nějaký nápady mám, takže snažím se jakoby jim je dávat, snažím se jakoby generovat nějaký brainstormingy a takové věci. Ale takže tam se určitě chystám investovat nějaký peníze a konkrétně, když to bude nějaký startup, tak já chystám se jakoby dělat seed investmenty a mělo by to být okolo 10 až 20 tisíc dolarů a bude záležet, kolik tam jakoby bude lidí v tom týmu. Co se týče lidí, říkají, tady jsou šikovní kluci mladí, platí to, že třeba v České republice máme kvalitní inženýry, kvalitní programátory, třeba i lepší, než působí v Americe ve Veli? Jo, zatím se taky stojím, to je pravda, kolikrát jsem se setkal třeba s lidma, kteří vyšli MIT a jim strašně chybí takový ten selský rozum, takový to lidský přemýšlení. A to tady v Čechách právě máme, tady v Čechách máme ty zlatý ručičky, který prostě jakoby hele, dobře, nefunguje to, ale já to nějakým způsobem udělám. Nějakým způsobem to chci zjistit. Jo? To je to spíš jakoby tahle česká vlastnost se mi líbí. A samozřejmě máme tady chytrý programátory, máme tady jakoby dobrý univerzity, takže ten potenciál v těch lidech tady je. Co mi občas vadí, je, že ty lidi nemají ambice. Že prostě nevidějí za ty hranice třeba. A co třeba takový závist, protože když vidím, že třeba i tobě velice často v diskuzích, jakmile vydáš nějaký článek, tak se do tebe pustí jak vosy. Já nevím, čím to je. Já nevím, čím to je, prostě jak se tady někomu v Čechách daří, tak je to prostě špatně. A ideálně, když ten člověk něco hrozně pokazí, tak pak je to výborný. Pak všichni mají spokojený a to je přesně ono, to jsme čekali a teďkon si na tebe smlsnem. Teďkon se bylo vidět, když ten skolní sešit, že jo, něco se jim pokazilo s tím Facebookem, tak na lupě okamžitě prostě 100 komentářů, prostě každý byl na to v podstatě šťastný, že se jim to nepodařilo, nebo že se jim to prostě pokazilo. Ale tohle si myslím, že je prostě v český nátuře. A to jako vymítit asi nepůjde. A je to problém, je to velký problém. A demotivuje tu lidi, dokáže to opravdu naštvat. A dokud
tohle to třeba nikde jinde ve světě jsem nepotkal. Tak no. Doufáme, že se to tady jednou změní. Já ti přeju hodně štěstí v tím podnikání, děkuji za návštěvu a zase někdy na viděnou. Jo, jistě. A loučím se i s vámi diváky a budu se těšit u dalšího vydání Connected na viděnou.